Zdravím vás, fanoušci Pokémonu, vítejte u dnešního videa. Nestíhal jsem natočit speciál za 1000 odběratelů, takže tohle video berte jako oslavu krásného počtu odběratelů. V životě by mě nenapadlo, že se můj kanál bude líbit tolika lidem. A teď už jen doufám, že počet lidí, které budu bavit dál, bude stoupat. Takže na co se v tomhletom videu můžete těšit? Podíváme se společně na jeden balíček, který jsem dostavil za pomoci vás, fanoušků, takže s ním určitě pojedu hrát nějaký turnaj do Prahy. Snad vám z toho udělám i nějaký vlog. Rozbalíme se pro zábavu 3 boostery ze Sun and Moon Guardians Rising, protože můj kanál je hlavně o otevírání Pokémon produktů. A hlavně je tu ještě jedna věc, a to je info o soutěži, kterou jsem pro vás připravil. Začneme tedy deckem, rozebereme si jednotlivé karty, co umí a snad se vám ten rozbor bude líbit. Pokud to bude mít kladný ohlas, tak bych rád rozebral na svém kanále nějaké předrekonstruované balíčky, které jsou vhodné pro jednoduché hraní a začátečníky, do parku, do školy, na vejlety, no prostě jen tak na zábavu. Pojďme si rozebrat teď ten deck. Tenhle ten deck mám v této krabičce s Charizardem, já tu krabičku teď dám takhle pryč. Mám tady ještě nějaké věci, které budu potřebovat, které vám chci říct, a my si teď společně ten deck rozebereme. Tenhle ten deck je stavěný na Decidueye GX. Je tam ještě podpora Tauruse a Lugii. S tím deckem budu trošičku teď hejbat, protože tam ještě jsou nějaké karty, které bych tam chtěl dodat, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tomuhle decku se říká Bulleye, našel jsem ho vlastně na internetu a zkusil jsem si ho postavit, protože mě oslovil. Takže co do tohle decku potřebujeme? Potřebujeme 4x Double Colorless Energy. Myslím si, že nemusím říkat, co to vlastně dělá. Dále, tady máme 5x Travní energii. Máme tady 4x Forest of Giant Plants. Je to vlastně stadium, který umí to, že každý hráčův travní Pokémon smí být vyvinut během prvního kola nebo kola, kdy byl tento Pokémon zahrán. Takže naprosto ideální, protože Decidueye GX je stage 2, takže ho potřebujete co nejrychleji dostat do hry. Mám tady teda Misty's Determination, ale tam se dostaneme, u ní bude pravděpodobně zaměněná. Misty teda umí to, že když odhodím kartu z ruky, když to udělám, tak se můžu podívat vlastně na prvních 8 karet ze svého balíčku a jednu z nich si můžu jít vzít do ruky, jo. Takže docela cool, ale nahradím to úplně něčím jiným pravděpodobně a to se dozvíte čím. Dál tady mám teda Trainer's Mail a to je, že se podívám na první 4 vrchní karty svého balíčku a můžu vlastně ukázat na trenerskou kartu, kterou tam najdu a vemu si ji do ruky. Takže super. Trainer's Mail určitě se hodí v tomhletom deku. Dále tady Olympie. Olympie vlastně umí to, že vyměníte svého aktivního Pokémona s jedním Pokémonem na lavičce a pokud to udělám, tak vylečím 30 poškození z toho Pokémona, co jsem přestěhoval právě na lavičku. Takže určitě super. Dál tady mám Revitalizer. Revitalizer teda umí to, že vezměte si 2 travní Pokémony z balíčku odhozených karet. Takže určitě se mi to hodí, když budu potřebovat tahat Decidueye zpátky. Takže Floatstone. Jednoduchá kartička. Přiložte Pokémon kartu jednomu z vašich Pokémonů a ke kterému je tato karta přiložena, nemá žádnou cenu ústupu. Teď je teda nebezpečí jedné karty, vysvětlíme si, proč bude tam taky něco jiného. Takže Ultra Ball 4x. Proč? Protože když odhodím 2 karty ze své ruky, tak si můžu najít v balíčku jakýhokoliv Pokémona. Takže výborná věc na to, co je potřeba. Dál tady mám 2x Nest Ball. Nest Ball umí to, že si můžu najít v balíčku základního Pokémona. Takže bomba, hned vysvětlím proč. A bude to kvůli Lugii a Taurusovi, aby vlastně Taurus držel vlastně tu línii, než dokážu nabít Decidueye GX.
Takže dále tady máme jeden level ball. Level ball umí to, že si mám najít balíčku Pokémona s 90 HPčkama nebo méně, ukážu ho a vezmu si ho do ruky. Tak, dále tady mám strašně často hranou kartu. Mám tady třikrát Fighting Fury Belt. Co to umí? Je to vlastně to, že basic Pokémon, ke kterému je tato karta přiložená, získává 40 HPček a jeho útok je o 10 víc. Takže úplně super na toho Taurusa nebo Lugiu, který tam mám. Takže hrozně velká bomba. Určitě je to hrozně, hrozně fajn. Dál tady mám dvakrát VS Seeker. Seeker vlastně umí to, že si můžu vzít jednu supporter kartu z balíčku odhozených karet zpátky do ruky. Takže já ho umístím takhle sem. Takže dál tady máme Lysandra. Lysandra vlastně umí to, že můžu vyměnit jednoho Pokémona, nebo vlastně aktivního Pokémona soupeřova s jedním Pokémonem na lavičce, takže když už nějaký Pokémon je načatej, tak vlastně si ho můžu vytáhnout zpátky do hry a můžu ho dorazit. Takže úplně super, ještě si tam uděláme nějakou výměnu. Tak, já to tady začnu skládat, se to vejde. Enko všichni známe, Enko mám tady třikrát. A Enko vlastně dokáže to, že každý hráč zamíchá svou ruku do balíčku, potom si lízne kartu, vlastně Enko umí to, že vy si zamícháte ruku do balíčku a líznete si tolik karet, kolik vlastně máte karet odměn, jo? Takže super, když vás někdo drtí a už má jenom jednu kartu nebo dvě karty odměny a vy jste pořád na šesti, tak vy dostanete šest karet a on dvě. Omlouvám se teď za zmatek. Takže Profesor Sycamore, čtyřikrát klasický supporter, který tam je, odhodím všechny karty, které mám z ruky a líznu si sedm karet. Takže taky hodně užitečný. Já to tady teď položím takhle. Tak, dál tady máme dvakrát Profesor Kukuj, lízněte si dvě karty během tohoto kola, jsou útoky vašeho Pokémona o 20 více a na soupeřova aktivního Pokémona před uplatněním odolnosti a slabosti. Takže Profesor Kukuj, takto je tady dvakrát Lili, takže ta umí to, že lízněte si karty do ruky, dokud jich nebudete mít v ruce 6 a pokud je to vaše první kolo, líznete si jich do 8, jako do 8 karet. Takže to je strašně silný supporter v kombinaci třeba, když budete mít ještě v ruce Tapulele, vystřelíte ho tam, najdete si tohohle supportera a hned první kolo budete mít, vlastně můžete protočit hodně karet. Takže super. Tak, teď už se dostáváme k Pokémonům. Mám tady Oranguru. Oranguru tady mám z jednoho prostého důvodu. Když vám dojdou karty, použijete jeho abilitu Instruct a ta umí to, že jednou v průběhu vašeho kola před útokem si můžete líznout karty ze svého balíčku, dokud jich nemáte 3. Takže když tam opravdu to nesedí tak, jak potřebujete, tak je na tom to super, že aspoň si můžete líznout třeba jednu kartu, dvě karty a třeba vám opravdu přijde něco, co potřebujete. Takže toť Oranguru. Tak toho dáme sem. Takže mám tady dvakrát Tauros GX, jednou normální, jednou Hyper Rare Rainbow. Co tenhle ten Tauros umí? Ukážeme se. Tauros má 3 útoky. První je Rage 20+, a tento útok je o 10 více poškození za každý žeton poškození na tomto Pokémonovi. Takže čím větší on dostává damage, tím větší ho vrátí, ale plus 20. Takže bomba. Ideální obranář na to, než nabijete. Dál tady mám Lugiu EX. Ještě bych tady mohl rozebrat ještě další útoky u toho Taurusa GX. Hon attack klasických 60 za jednu double colorless energy, což si myslím, že je super. A Mad Bull GX vlastně dá to, že tento útok je 30x počet poškození na tomto Pokémonovi, takže to násobíte 30x, strašně silný útok. A pokud je třeba už rozbitej ten Tauros, tak dokáže zabít, troufnu si říct, skoro jakýkoliv Pokémona na jednu ránu, když je dobře rozbitej a využijete ten GX útok správně na správného Pokémona. Takže je to taky celkem slušný zabiják. Mám tady Lugiu EX s dvouma útokama, 170 HP, bezbarvý typ Pokémona, Aero Ball,
dokáže to, že útok je 20x počet energie přiložený u obou aktivních Pokémonů, takže pokud hrajete proti nějakému nabíječovi, který potřebuje hodně energie na útok, ideální za jednu double colorless energy to vynásobíte a může to být slušná pecka. Takže mám tady teda jenom jednu, jo, ale to je spíš takové jako sichr, záleží na tom, co má soupeř. Takže dál už se dostáváme k hvězdám, vezmeme to postupně. Takže máme tady 4x Rowletta, basic Pokémona, ze kterého budeme vyvíjet Decidueye GX, dva útoky Tackle a druhý je Leafage, takže máte 10-20. Dál tady máme 4x Dark Trixe, je to Stage 1, první vývin před Decidueyem GX. Tenhle ten vlastně Pokémon Sharpblade Wild umí to, že tento útok je 20 poškození na jednoho soupeřova Pokémona a Leaf Blade je 50+, to znamená, že hodíte mincí, pokud padne hlava, útok je o 20 více, takže s tímhle Pokémonem můžete dát za 70 a de facto má stejný nabití jako Decidueye GX, takže pokud se vám ještě nepodaří vyvinout Decidueye, tak můžete dát za 70, nevýhoda je teda to, že má jenom 80 HP, to je málo. Tak a teď hlavní hvězda, proč jsem to stavěl, tohleto Decidueye GX 3x v tomhle tom balíčku a tenhle ten frajer umí to, že má ability Feeder Arrow a to znamená, že jednou během vašeho kola před útokem můžete položit dva žetony poškození na jednoho soupeřova Pokémona, takže dokáže velmi solidně nahlodávat Pokémony, které tam jsou, takže super. Útok Razor Leaf za 90, jedna travní energie a jedna double colorless energy, myslím si, že super. A jeho GX útok Hollow Hunt GX, takže vezměte si 3 karty ze svého balíčku odhozený karet zpět do ruky. Může vás to vytáhnout z toho, ale v tomhle balíčku bych preferoval útok Taurus GX, pokud bude nakousnutý. Teď si řekneme, jak se s tímhletím balíčkem dá hejbat. Takže můžeme udělat to, že dáme třetího Taurus místo Luigi. To je první věc, která mě napadla. Další věc, vzhledem k tomu, že se objevil teďkon Field Blower, tak místo Floatstoneu, které je jako item, který přiložíme k Pokémonovi, bych použil pravděpodobně Savage a asi ho do toho balíčku dám. Takže je tady Field Blower, ten umí to, že si můžu vybrat dvě kombinace Pokémon Tool karty nebo stadionu ve hře a můžu je vlastně soupeřově odhodit. Právě proto stahuju ten Floatstone, protože vlastně mě ho může soupeř rychle zbavit, ta karta je celkem hraná. Myslím si, že to je nedodílná součást balíčku. Dále tady Tapu Lele vyměním pravděpodobně s Misty's Determination, myslím si, že mi to přijde lepší. Tapu Lele totiž má speciální abilitu a ta je ta, že pokud ho vyložíte na bench, tak si můžete najít jakýhokoliv supportera v ruce a vzít si ho do ruky, takže bomba, do toho tady má za double colorless energy útok 20x, který umí udělat taky pěknou paseku, pokud je soupeř nabitej. Tapu Cure GX se nehraje, takže tenhle ten GX útok ve hře nepoužijete. Tak a uděláme si tady v tomhletom balíčku jednu kosmetickou změnu a to je. To uděláme hned, to si z toho vyhodím. Vemu takhle Lysandra a prohodím si ho s tímhletím full artovým Lysandrem, protože jsem si uvědomil, že ho mám, tak bych ho měl hrát. Takže toť takhle můj deck profil, se kterým bych teda si chtěl někde zahrát, takže já to pomalinku pozbírám. Jestli se vám ten deck líbil, vlastně já moc nehraju, jo, ale jestli se vám tenhle ten deck líbil, budu rád, jestli se vám nelíbil, jako můžete si zahypovat, nemusíte, konstruktivní kritiku já beru, nemám s tím vůbec žádný problém, takže jak chcete, jo, ale nemusíte mi nedávat, že byste to zahráli takhle a takhle, já říkám, já prostě nehraju, já to tady rychle zbalím, ať se můžeme posunout v tomhletom speciálu za sebou fous dál. Co bych vám ještě tak asi řekl, než to zbalím. Já si myslím, že tenhle ten deck má určitý potenciál.
Nicméně jsou samozřejmě lepší a nemyslím si, že ten deck by vyhrával nějaký turnaje jako extra, ale prostě mě ten deck strašně moc zaujal. Takže jdeme pokračovat v našem speciálu. Dneska si odevřeme ještě tři krásní boostery předtím, než vám řeknu informace o té soutěži. Tenhle ten kanál je hlavně o otevírání, proto ani ty ceny nebudou boostrový, protože já jsem sběratel a pochopte, že já si ty boostery chci odevřít v klidu sám a chci se na to podívat, co tam je, ale myslím si, že giveaway pro vás je hodně zajímavý. Takže jdeme si rozbalit Midnight formu Lycanroca. V Lycanroc GX boxu je teda denní forma. Jinak, když to půjde, tak ještě dám nějaký free kódy pro vás. Takže máme tady psychickou energii, Lampent, Clefable, Mrainy, Snorant, Pancham, Bellsprout, Kotný, Karvanha, Reverse Holo, Matsail a pod ním... Oho, tak pozor. To, kdyby to byl Ultra Ball. Oh, a Reto Rare Candy. Oh, můj bože. Tak tenhle ten speciálně teda přinesl neskutečný štěstí. Je to Secret Rare Rare Candy. No tak to je strašný. Já normálně to musím dát tady do obalu z toho deku, ale to je... Můj bože. Tak to je teda speciál, jak se sluší a patří. Tak to je bomba. Takže máme tady Rare Candy. Já to tady takhle trošičku pofackuju s Reverse Holem nahoru. Tak, Tapu Koko. Jdeme na to. Tyhle ty tři boostery jsem si koupil jenom tak, že jsem věděl, že ten speciál budu natáčet. Tak jsem si koupil jenom hračkářství. Úplně jenom jsem si do toho šáhnul tam. A vytáhnul jsem je úplně random, tak, že máme tady vodní energii, Aqua Punch, oh, bomba, hodí se, bomba, Enchanted Hammer, super, Glalie, Lightwick, Pancham, Snorant, Cast Form, Vanillite, Reverse Holo, Talonflame a pod ním tak a je to Vanilluxjako regular rare, takže myslím si ale, že to Rare Candy to krásně všechno nahradí, kdybych teď neodevřel už vůbec nic, ale myslím si, že třech jako random boosterů z hračkářství Secret Rare Rare Candy jako naprostá paráda. Takže jdeme na to. Nebudu se tady dělat bordel, kódy si dám takhle. Tak jo, jdem na to, já jsem teď strašně spokojený. Já už vidím, že se tady něco blíští, já se na to strašně těším. Já jsem tuhle video fakt jako hrozný laker. Uvidíme, co tam bude. Takže máme tady víny energie. Takže tady Aulang, Graveler, Sudo Voodoo, Rescue Stretcher, Lightwick, Gligar, Vanillite, Mudbray, Salandit. Všichni vidíme, že už se tam prostě něco blíští, takže Hunchcrow jako Reverse Holo a pod ním. A je to Wishy Washy GX. Tak jako ze třech random boosterů si otevřít Secret Rare a GX Pokémona. No tak to je bomba. Jestli jsem vás inspiroval k tomu, běžte si do zvedu hračkářství teď koupit nějaký booster, protože to je úplně super. Takže Secret Rare, Rare Candy a Wishy Washy GX ze třech random boosterů v tomhletom speciálu sklízím a pomalinku, ale jistě, že to Rare Candy je prostě nádherný, se dostáváme k soutěži. A to je to hlavní, co vás všechny určitě zajímá. Já si to tady prostě musím vyskládat, tyhle ty dva kusy. Tak,
O co soutěžíme? Hlavním bodem této soutěže je toto. Prosím vás, toto je krásný na 3D tiskárně tisknutý originální GX button, na kterém jsem se podílel s výrobou malováním. Je to ručně dělaný a jejich výroba nám dala hodně moc zabrat. Tímto mimochodem děkuji firmě Voplasto z Jablonce nad Nisou, která se zabývá 3D tiskem. A umí udělat moc pěkný věci z her, dělali například jsem viděl kostku z Diabla a runy z Diabla a podotýkám, že všechno ručně malujou, jo? Takže to je opravdu ruční práce, oni to vytisknou a pak to namalujou. Můžu vám říct, že tenhle ten GS button nebylo moc jednoduchý nějakým způsobem zvládnout, takže je moc krát, ještě jednou díky za spolupráci. A vy ostatní, pokud budete chtít svůj vlastní GX button, třeba ještě uvidíte jednu barevnou variantu, vlastně dvě, ty vám ukážu. Kdybyste to chtěli, nebo originální žetonky poškození, speciální kondice a tak dále, nebojte se je kontaktovat, odkazy budete mít v popisku videa, jak na Facebook, tak na jejich normální internetovou stránku, kde můžete na svám maila, nebo jim napíšete zprávu na Facebooku. Takže super. Soutěžit teda budeme o takový tři balíčky. Dárkový pro vás budu vám zase potom poštou. Všechno budete mít vlastně napsaný na stránkách, který mám pro výměny, odkaz najdete v popisku videa, nic nepište do komentářů, hlavně prosím vás nějaký věci, co se týče soutěže, protože všechno tam budete mít. Takže jako první, to znamená třetí cena, bude tenhle ten balíček, kde bude GX button, tenhle ten zelený, mince s Froutím, moje podepsaná kartička a 10 random karet. Myslím si, že by to všechno mělo být z Breakthrough. Nějak jsem to rozdělil, takže super. Takže tohle je první dárkový balíček, který ode mě dostanete. Takže jako druhou cenu pro vás mám minci Čespina, zase 10 kousků, moje podepsaná kartička. A tady už máme jinou barevnou variantu GX buttonu. Takže to je pro vás druhá cena. Já jsem to spravil takhle stejný. Jediný, co je navíc, je tady jednička a to je tenhle ten zase krásný GX button. Tenhle prostě vyšly nejhezčí, proto vám je nabízem. Dostanete ode mě odznáček, podepsanou kartičku a 20 random karet a jsou to karty ze starších sérií, takže si myslím, že vám udělají radost. Prosím vás, vy, co nezbíráte Pokémony, nebo se toho nechcete zúčastnit, nehejtujte. Mě ty GX buttony stály strašně moc energie a celkově tato příprava. Takže tohle je třeba úplně první GX button, který jsme udělali. Není moc dobře udělaný, je takový křivej, ta zadní strana oproti týhle je jenom taková bílá našpatlaná. Tohle je prostě úplně první GX button, který jsme udělali a já si tenhle ten jeden krásný GX zelený GX button nechávám. Takže soutěže se může zúčastnit každý, kdo si řádně přečte pravidla na stránkách, které mám pro výměny a udělá, co je potřeba. Je to úplně jednoduchý, stačí, když si uděláte fotku, kde místo obličeje bude vaše oblíbená kartička, kterou máte rádi. A zase ty na mail, fotky nebudou nikde použity, ale pokud mi dáte svolení, dohodím to na Facebook, že se účastníte té soutěže, není problém. Pokud si prostě chcete zasoutěžit o tyhle ty krásné věci, tak proto musíte něco udělat a stejnou snahu, jako jsem udělal jakoby já pro vás, tak očekávám, že uděláte vy pro mě. Přímo odkaz na tu soutěž vám dám do popisku videa, prosím vás, čtěte to pozorně, budete tam mít i vzor, jak ta fotka má vypadat. Takže uvidíme, jak se mi to podaří. Pokud se mi sjedou nějaký stejný fotky stažený z netu, automaticky vás vystřelím z té soutěže, vyřadím všechny prostě, který tam budou mít ty stejné fotky. O vítěze se potom zalosujeme ve videu, ale to už najdete v pravidlech na stránkách a dávám dostatek času, skoro celý prázdniny nebo celý prázdniny. Všechno se dozvíte na Facebooku a ve videu, kdy to uzavřu tu soutěž, takže máte fakt dost času. Klidně svou oblíbenou kartičku vemte na Dovču, udělejte nějakou zajímavou fotku, protože pro nejoriginálnější foto mám ještě jedno malé překvapení,
Takže vyprdněte se na nějaký Photoshopy a ostatní, udělejte se prostě pěknou fotku se svojí kartičkou v normální kvalitě, nemusí to být na nějaký zrcadlovce focený nic, jo, takže prostě zúčastněte se spravedlivě tyhle ty soutěže, soutěžíme o tyhle ty krásné tři balíčky, tyhle ty dvě nádherné karty jsme, tyhle nádherné karty jsme dneska vytáhli ve speciálu, rozebrali jsme si tady jeden deck na Decidueye GX a Tauruse GX, takový bullseye se tomu říká. Takže milí pokémonáci, mějte se krásně, užijte se prázdniny a nezapomeňte hrát a sbírat se mnou. Like a odběr, když budete sdílet to video, zapojí se do soutěže víc lidí, mě to hrozně moc potěší. Mějte se krásně, užijte se prázdniny, já budu točit dál přes prázdniny samozřejmě a nezapomeňte prostě na pokémony v budoucnu. Mám tu pro vás plnou krabici pokémonů, nerozbalený dindeky, který bych vám chtěl rozebrat, ještě nemám ani rozebraný Battle Arena deck, deck s Rayquazou a s Kaldem, myslím, takže já prostě nestíhám a chtěl bych vám to nějakým způsobem prezentovat, ještě jsem to nevyndal ani z krabice, takže se opravdu máte na co těšit, když mi zachováte přízeň. Takže pro dnešek je to všechno, mějte se krásně, soutěžíme tady o ty tři balíčky, nádherný, nádherná Secret Rare, nádherný Vyšovši GX vytažený v dnešním speciálu pro vás. Mějte se krásně a hrajte se mnou, mějte se, čaute.